impetem houfujem se v ranní čas. Za chvíli vybuchne politologický sraz. Slávisti, Spartani, Kliďasi i Buřiči, vlak už nás unáší směr na Dolní Poříčí. IPS, IPS bude běhat po lese. IPS, IPS, co se má stát, stane se. IPS, IPS, whisky, pivo, vodka, zděs. IPS, IPS, IPS. Těžké je uhodnout, jak se tu kdo jmenuje, zvláště když po těle alkohol ti putuje. Je to slečna, je to muž, Vašek nebo Dorota. Kdo je sakra Erik Hrušť, tak vypadá Sobota. IPS, IPS, tam, kde kvete bílý břez. IPS, IPS, dostal jsem do ruky přes. IPS, IPS, hodina spánku je věc. IPS, IPS, IPS. Slovinci, Amíci, Irášani, Irové bojují o vlajky, i když v době mírové. Petr Just přednáší, jak IPS funguje. Všichni jsou vysmátí, flaška ruku koluje. IPS, IPS, kéž by včera bylo dnes. IPS, IPS, mám z toho tak trochu stres. IPS, IPS, na hrob trzáme se bez. IPS, IPS, IPS. To muselo dát příšernou práci. Přitom taková blbost, co? IPS, IPS, kéž by včera bylo